zase jako před rokem, tyjo. Ahoj přátelé, vítáme vás u velmi speciálního videa Cvrkfishing. Je to už rok, co vám sdílíme naše zážitky z rybaření a tohleto místo, kde aktuálně se nacházíme, je velmi specifický, protože tady bylo natočený oficiálně úplně první video, který jsme kdy na YouTube dali. To znamená, že to chci dopnout a po případě se to. Tam? Jo, je tam. Mám tam prvního kapra. A možná dotáhnu naviják. Kamaráde, typu tak 4 kilo. Lehce přes brzdu to natáhnu, ale nic závratného. Já jenom naberu vodu. Ale ty bláho, to jsou má jízdy. Nech ho vyrubáčit. Jasně. Teď taky mám Onyx ATF. Telemastera. Ale ona už tady bude hloubka tady dolů. No jasně, že jo. Viď, jako tady je cítit, že má kam zajet. Choď pro to vědro, milý Lojzo, milý Lojzo. Ještě jedno vědro. Podívej to, ty jak tak. Jsem upoval brzdu. Já nevím, kde je brzda. Vepředu. Jo, a to je šokovka nějaká, nebo co to je? Jo. Ještě jeden kbelík a má napuštěnou vanu. Slušná práce. Pane, jo. No teda ty rohšťáku jeden. Tyba, ten mi malý spálil naviják. Teda, ale jako kope hezky. A myslím si, že ještě nějakou chviličku ho ještě tady pořeším u toho břehu. No, jasně. Víš, jako... Nespěchy na ní. Musíš ho mít rád? Ty jo. Je tady první ryba, vzala to do huby a to je ta chyba. Její chyba. Teda, ale řeknu ti, pozor, to pivo, Máro. Tam bude taky. Ale. Tak. A možná půjdu trošku níž, ať ho nervu úplně z výšky. Mám jako větší. Hele, dej se to, já mu jako trošku, ať. Jo, no tak jde. Dej mu vůli, se mi trápí. Zase. Pane jo, tyjo, když si představím, že nějakou takovou jako rybu chci chytit i na mušák, jo? No. Tak to se z toho zblázním, hele. Jsem, jaký máš tvrdý prut? No, mám strašně, ale neočekám jako velkou rybu, ale jako slušně to jako bere, jo? Prakticky takovýhle souboj si myslím, že podobný souboj jsem měl třeba s tou štikou. Mm-hmm. S tou, jak jsme chytli právě ve videu trofejní štíka. Jo. Tak tenhle ten souboj je velmi podobný. Tak doufám, že to nebude štíka, hele. Nebo sumec třeba. Ale myslím si, že už tam vidíme, že to bude asi kapřík. Typu lisec, jestli jsem viděl dobře. Já jsem tam ještě neviděl. To ale podívej se to, jo. No teda. Chci říct, že letos je tomu je taková první jako větší ryba, kdy člověk jako cítí, že má nějakou sílu. Mm-hmm. A jenom bych ti nevzal ty pruty, ale ty jsou dost daleko, jo? A podívej se, jak ten rošťák. Podle mě je zbytečný tu rybu úplně hrozně rvát. On se sice říká, že ta ryba se hodně unaví, ale máme prakticky pod mrakem. Voda není tak teplá, jako bývá právě v těch letních měsících. A právě když máš jako silný prut a poměrně silný vlasec,
když tohle to není bůh ví, jaká teda síla. No, ty předcházíš potom tomu, aby si tu rybu přesně nějak zbytečně poškodil. Vem si, že jí v podstatě vyrveš z huby a rozřízneš jí tu pusu, jo? No, ano. No. Nebo nedej bože, že jí natrhneš ten pisk. Přesně, jo, což se ty ryby hojí poměrně dlouho. A se to, kolikrát se to ani nezahojí tak, aby to bylo jako předtím. Sami víme, jak to mají právě zhvízdaný ty huby od toho. A to se prostě netýká prostě jenom dravců, ale právě i těch kaprů. Ale cejni jsou úplně zničený taky jako třeba. Ty tu tlamku mají hodně. Co známe taky hodně. To je blá, ale můžu ti říct, že já teďka asi budu muset zvednout, protože... On si tam sednul. On si tam moje sednul. A tam je, já si myslím, že tam do zloubky teda. Podívej se, kam on až může, ten je dolů. To je vertikál teďka. Ale podívej se. A normálně cítím, že mě trošku bolí ruka. Hodně. Opři si to obok. Jo, právě mně se líbí, když jako cítím tu rybu, když jako cítím, že se, co se děje, jo, že jí nervu potom. Já fakt to mám v citu, to radši umřu na bolest ruky, než... Na bolest ruky. Jo? Si vzpomínám na Libině, když jsme tahali toho kapra, ten nebyl velký, že jo, ten měl nějakých 6 kg, ale... Ale dal zabrat. Ale dal zabrat, tak jsem ho zdolával tou jednou jedno ruč. Na druhou stranu měl si docela těžký prus s těžkým navijákem, ono se to taky promítne, to zdolávání. Ano, ono bylo i trošku těžko. Ale už jsme tam. Ježíš, to je kapřík, to je malinký, viď? No. A já se s tím takhle to... No, zas tak malinkatej není, to je vánoční kapr tohle. No to je pidižvík, které jako to nevím, co teda bude, až přijde nějaký větší. Ale to asi nechám spíš tobě. Nevyháčkujeme ho tady? Nebo se na něj podíváme? Podíváme se na něj. Ať je to bezpečnější. Pro tu rybu. Pomůžu ti, jo? Ale nedržím to, abych ho udržel. Jasně, já ho držím. Tak pojď. Malej. Obrovský common carp. Tak upaluj. A ten byl. Já jsem mě krásně celý natočil. Myslím si, že to je takový pohádkový hezký příběh. Bude zase něco maličkýho. No, to říkám. Malej kapřík. Tak pojď. Pojď ty drobku. Už zpátky.
Mm-hmm. Čau. Ten je zhruba stejně velký jako ten předtím. No. Kapřík. Toho vyháčku taky tady. Jo, já mám rybu v Malukáši. Houby? Malinkou, ale. A já to tomu mám přitavnou. Asi sám, viď? Jo. Já mám rybičku malou. Jestli to je malá ryba, počkej, stání víc sem, jde mi do prutu. Jo, super. Jestli je maličká, no tak tyhle to jí vyháčku tady dole. Jo. Paráda, tyhle. No, to je zhruba takový vrstevník, co jsem teďko pouštěl. Jo. Já mám rybu na prutu. První ryba, tyhle. Tak jsi se jí konečně dočkal, viď? No, kamaráde. A divoký, viď? Bojí ho. No. Počkej,